Guys, vítejte u dnešního videa. Dneska tady máme po 4 měsících video z Neverlu z účtu. Sliboval jsem to hrozně dlouho. Jednu dobu jsem tady hrál hrozně aktivně a teďka jsem to zase, jak už jsem říkal, 4 měsíce nezapl. Poslední díl vyšel 28. února, takže už to je nějaká doba. Dneska tohle video vlastně ani netočím z důvodu, že bych nějak chtěl natočit video z Neverlu z účtu, ale pokud sledujete třeba sérii Free Megaboxu, tak víte, že hodně často říkám, že bych to měl už natočit. Jednak protože prostě to dlouho nevyšlo. A jednak taky proto, protože tady máme jednu sezónu. Tady je teda ta, kvůli které to chci hlavně otevřít. Máme tady pár totiž odměn a pak tam je samozřejmě ještě jedna season, protože tohle je 12, tohle je 10 a ještě mezi tím je season 11. Nevím, kolik v ní toho je. Není to nějaký mega opening teda, ale nechci, ať se mi to otevře samo, takže o tom chci zvlášť udělat video. Když o tom uvažuju, vlastně v únoru jsem byl celkem jinde, než jsem teď. Takže vlastně dost z lidí, co se kouká na tohle video, ani nemusí vědět, o čem je Neverlus účet. Ale ve zkratce je to účet, kde se snažíme neprohrávat, což jako samozřejmě se snažíme všude, jo, ale tohle je účet, že mám limit 10 proher, prohra se značí jako prostě prohra 3v3 modek a v solech a duech top dvojka. Top dvojka je jakoby výhra. Prostě když tam vyběhne nápis showdown, tak je to win už, jo. A remíza samozřejmě prostě se nebere jako prohra. Jsme na 5 prohrách, což je polovina, můžete zkouknout nějaké předchozí díly a kouknem do shopu, co tady máme, ok, bohužel na žádný freebox. A celkem dost gemů. Kdyby vás tohle bavilo, kopněte tady jednak odběr, aby vám neunikly další videa třeba z tohoto účtu a dejte tady like, pokud chcete další díly z Neverlus účtu. Že jakoby on pořád ten content z toho účtu může být zajímavý, jen prostě já ho teď nějakou dobu netočil. Ale pokud by vás bavil, tak by ho klidně asi natočil. Klidně začneme trophy roadem, to jsem ani neukazoval, že tady máme, ale první tady máme nějaký spray, 50 coinů a teďka Brawl Box, boom, ok. Ještě vlastně tady můžeme kouknout na brawlery. Máme jich tady pár. Dobře, otevřeme asi první tohle, protože tady toho fakt moc není. Brawl box, boom. Nic, ok. Další brawl box, ve kterém nic není. Teďka další brawl box, ve kterém nic není. Další brawl box, ve kterém nic není. A další brawl box, ve kterém nic není. Super. Takže to by byly brawl boxy. Teďka půjdeme na big boxy. Boom, 115 coinů, takže nic, to bylo jasný. 96, nic, ok. Teďka co? 52 itemy. Takže opět nic mi neříkej, že jako nedostanem nic ani, kámo, to mi neříkej. Když už to mám tak dlouho naplánovat, yes, yes, let's go, prosím brawler, možná to může být i gadgeta, ale věříme v brawlera, nějakou epiku, mytiku, bylo by to super, ale pokud se nepletu, na tomhle určitě chybí třeba 3 superérky, takže můj odhad je fail, že já nevím ani, co mi tady chybí popravdě, ale jen tak jako ze srandy, tipněte si do komentářů, co myslíte, že mi teďka padne. Dám vám chvíli čas a mezi tím vám řeknu můj tip. Já si myslím, že padne Jackie, jo? 3, 2, 1, boom a je to, kdo to je? Jo, to je Penny, aha. Jo, tak Jackie mám, tak to je dobrý, no, tak teďka už mám všechny superérky, ale mám ji jako new, to znamená, že já jsem ji dostal asi někdy ve free megaboxech. Tak ještě tady máme 2 big boxy v této season, tady nic není, ok, teďka už vlastně můžu opadat jenom epiky a výš, škoda, že nemůžeme teď se prokliknout na tu další sezónu, že jakoby chtěl bych vynechat ten megabox, ale já se nebudu koukat na šance, legenda nepadne určitě, protože legendu už tady máme a to bychom byli lakeři jako prase, nevím, jestli to chcem zakrývat nebo něco, asi ne, dobře, možná by to bylo lepší. Pětka, to je škoda. A teďka, když to zase dáme takhle a preview season, tak tady máme něco málo. Máme tady gemy, brawl box a big box, která je naše poslední možnost, jak dneska získat brawlera. A bude, nebude, škoda. Točím 6 minut a jsme nezapli ani hru. Myslím si, že je správný čas na to všechno poupgradit. A takhle teďka vypadají naše pavry a všechno. S kým dáme hru, co je za mapu vůbec? Ok, nějaká z těch novějších. Nebo můžeme dát Hunters, ale to bych popravdě neriskoval. Že Hunter jsou asi risky jako prase. Nevím, zkusím showdown, kdybych si pak věřil, tak můžeme dát Hunters. S kým půjdem na této mapě? To bude spíš někdo na dálku. Tak dáme tu Penny třeba, když jsme jí teď získali, když to je Power 1. A risknem to. Hrát až tak opatrně je nuda, tak když už nejdem ten Hunter, tak jít aspoň z Power 1 Penny. Ok, absolutně nevím, jaký máme spawn, protože tuhle mapu neznám, takže nevím, jestli je to dobrý nebo ne. Týnitě bych se nerad přibližoval, trošku se mi to laguje, mám takové ponětí. Já jsem to
vymyslu, já jsem vymyslu. Ok, kámo, tak to nezabiju, to nezabiju. Ok, teď jsem měl co dělat, abych přežil vůbec. To je teď. Šoubnem tady kanon, aby jsme si mohli nabíjet další ulty a mezi tím výborně, dali jsme kill. To je super. A teďka se tu necítím úplně bezpečně, upřímně. Takže já tady půjdu, bum, ne. Dobrý, to je v pohodě. To už je v pohodě, to už by nám neměl nic udělat. Ok, ten kanon jsem chtěl sice někam jinam, ale ok, ona do toho akorát vlezla, to je samozřejmě super a teďka jede výborně. Jdeme na druhou hru, snad bude stejně úspěšná jako ta předchozí. Ok, jde k nám El Primo, já jsem uvažoval, jestli to nemám ničit, aby jsem tomu dal větší damage, nebo to mám zničit, aby se mohl rychleji utéct. Nakonec jsem udělal něco mezi, že jsem chvíli počkal, ale nakonec to zničil trochu dřív. Teď má ten Primo 500 HP, to mi neříkej, že prostě tady přežije, prostě musí chcípnout, kámo. Tak já ho nechávám se dohýlovat hrozně. Já ho hrozně chci zabít, ale ono to nebude jednoduchý. A nebo to možná jednoduchý bude, jako on to samozřejmě asi je bot, jo? To je na to možná ta škoda v Neverlose chat série, že jakoby prostě z velké části to jsou boti, protože prostě jsou to nízký ranky. Ale k bravku to patří a jakoby nemůžete mi říct, že jsem zapl friendly game, jo? Je to prostě platná hra a to jestli tady jsou nebo nejsou boti, já úplně neovlivním. Tak borec má 10 pavrů, tak to nevím, jestli bude taková sranda, jak jsem očekával. Ok, chcípni. Kámo, kdyby tohle byl reálný hráč, tak jsem mrtvej. Dobře, myslím si, že spen by stačilo, máme 20 pohárků, nějaké tokeny, takže můžeme klidně navázat na opening, a když už to je dneska ten opening, máme 3 týry, ok. Když už to je dneska ten opening, tak můžeme navázat a máme tady 10 pavrů, ok, je mi úplně jedno, asi na koho to dám. Já to třeba nabí, fakt je mi to úplně jedno. A teďka big box, boom, nic, je to škoda, ale můžeme alespoň upgradenout Gina na power 6. Já chci strašně zkusit ty Hunters. Strašně mě to láká, ale možná je to strašná chyba. Já tady zase vezmu asi větší power. Já si to dám možná power level, abych to měl krásně seřazený. Možná půjdu s Nitou. Došlo mi, že jsem se ani nepodíval na mapu, což mohla být chyba, jakoby mohl jsem to udělat, že kdyby tady byla nějaká, kde je tolik křoví, tak by to nebylo asi úplně super. Tohle jste neviděli. Tady samozřejmě taky platí, musíme být top 2, ok? Okay, tady je Primo. Ne, já nemám dobrý pocit z toho, že jsem to Hunter zapl, kámo. Tohle bude těžší prostě dát 6 killů. Ok, ten je dead a jsme první už. Mám lagy. Já nevím, jestli to vidíte. Ale prostě mám takový mikrolagy, že jakoby nelaguje se mi to Wi-Fi-nou, ale spíš jako mobilem. Tady je ale, no super. Počkej, Jesse, pojď sem, já potřebuju tvůj život, děkuji. Nevím, kolik mám, jo, 3 mám, ok, mám 3 killy, což není nejhorší, ale asi je to teda nejlepší, když jsem očividně stále první. Tento kill jsem, počkej, co, jak mám najednou 5 killů? Ok, to jsem trošku zmaten, ale vypadá to, že se nemusím ničeho obávat a že tuhle hru snad v pohodě vyhraju, pokud by mi teda ten Primo neutek někam plně do háje. Pojď, chcípni, let's go, máme tady win a skončili jsme první, takže nemusíme se ničeho bát. By the way, co jsem si všiml u updateového videa, tak já vám nebudu prostě nechávat černý rohy na krajích obrazovky, ale Hunters bylo vyrobeno tak strašně špatně, což nic proti tomu módu, jo, ale graficky, nebo jakoby, nevím, jak bych to jinak řekl, ale prostě já, když to dám tak, aby ty rohy černý nešly vidět, tak vy nevidíte pořadí, kolikátý jsem, pokud nejsem první, prostě podle barvy to poznáte, ale nevidíte přesně tu pozici a do toho nevidíte, kolik mám killů, což je škoda, ale já vám prostě nebudu nechávat černý rohy, takže když budeme hrát Hunters, tak to budu muset asi komentovat, kolik mám killů, kolikátý jsem a tak, že jako mrzí mě to, ale tohle opět úplně neovlivním. Dáme asi ještě jednu hru s Nitou tady a asi bych to nazval poslední hrou dnešního videa. Tady máme Colta a Barleyho, teda Barleyho už ne, já jsem doufal, že zvládnu tomu Coltovi vyžerat ten kill. Počkej, tady jsou teleporty. Počkej, co? Jak 4 takedowns left? Počkej, to už má jako někdo 4 killy, nebo? Já teď nevím, jestli jsem to pochopil dobře. A očividně, jo, když mám 3 a furt nejsem první, tak to bylo rychlý, jo, na to, že to je bot, borat. Ne, nebudu, já nechci nikomu
někomu do... Počkej, dal jsem to já ten kill. Nedal, ty vole. Tak poko tady, bum. Počkej, jak to, že nejsem první? Počkej, když teďka zabiju tu Shelly, tak jsem vyhrál. Let's go. Ale top dvojka by mi stejně stačila, takže by to bylo asi v pohodě, i kdyby to dal ten druhý týpek. OK, dnešní díl jsme naštěstí zakončili bez prohry. Jsme v plusu 40 trofy, ještě tady máme jeden týr, což je Big Box, kde by potenciálně něco mohlo být, a nebo taky ne, OK. Já moc doufám, že se vám dnešní video z Neverlose účtu líbilo. Pokud jo, kopněte tu like, abych viděl, že chcete další díl z této série a chcete obnovit tuto sérii. Kopněte tady odběr, můžete sdílet. Já s vámi loučím a ahoj.